ty mě nešetříš. No, takže já jdu na záchod. Já vůbec nevím, jestli nám diváci rozumí. Podle mě ne, ale... We look at the win account from the Czech player. You know, people underestimate her at their own peril. Tak tady rok a půl měla svůj domov čistě Premier League. Jak můžete vidět vedle mě, tady je naše hlavní zápasové studio k zápasům nejvyšší anglické fotbalové soutěže. A hned tady za oponou je 8 komentátorských kabin. Počítáme s tou maximální variantou, že se třeba v sobotu odpoledne bude hrát paralelně 6 zápasů Premier League a kromě toho 2 semifinále 2 různých tenisových turnajů. V komentátorských kabinách se vedle zkušených matadorů Ivana Petra, Dominika Kryže a Radka Barkmana vystřídá i 6 našich tenisových expertek bývalých tenistek. Klára Koukalová, Bára Strýcová, Lucka Hradecká, Andrea Sestiny Hlaváčková, Lucka Šafářová a Kristýna Plíšková. Zvykli jsme si je na turnajích vydávat vedle sebe. Pozbírali víc než 10 společných titulů a také jsou dvojnásobnými grandslamovými šampionkami. Vedle toho také stříbrnými medailistkami z olympijských her v Londýně. Teď, 12 let poté, usednou vedle sebe znovu u dalšího turnaje. Konkrétně jde o Brisbane, akorát budou úplně v jiných rolích. Lucka Hradecká a Andrea Sestiny Hlaváčková budou spolu už za chvíli komentovat semifinále turnaje v Brisbane. Je to jejich společná premiéra na Kanál Plus Sport. Hele, no tak jak to vidíš, jo? To je jako souboj dvou celkem jako dominantních hráček, co? Dominantních hráček s rozdílem skoro 10 let mezi sebou. Takže jako dalo by se to říct, že souboj dvou generací, tak kdyby se skoro to jakoby, dalo říct. Myslím, že to bude, že si tady jako posedíme chvilinku. Těším se na to. Dlouhý zápas a myslím si, že i nebudou určitě přehazovat 20krát přes síť. No, to bude ne. To rychlý. Jdem na to. Teď se spolu potkáváte v téhle komentátorské kabině. Tak co ta nová role? Jak se v ní cítíte zatím? Jsem ráda, že je tady Andy. Doufám, že vezme tu roli tak, jako jsme to měli vždycky při zápasech nebo na turnajích. Ona byla ten hlavní, kdo mluvil. No to se chci zeptat, kdo bude hlavně mluvit. Podobně, takže já bych to určitě tak jako nechala, jako proč to mění, když to fungovalo. Tady musíme mluvit v obě, jo, proto... No hele, na taktiku na kurtu, tak to byla taky spíš tvoje parketa. Asi ne, to ne. Takový, jako když fakt jste byli v úzkých, tak jako jste... Ne, to jsme si střídali. Myslím, že jsme se tak jako doplňovali, kdy měl jako kdo jakoby lepší takovej v uvozovkách nápad, nebo v tom deblu je to tak, že člověk jako jeden je nervóznější, tak zase potřebuje toho druhého, aby ho trošičku pošťouchnul. Tyhle zkušenosti z kurtu jako se můžou hodit. Jo, já myslím... Řešení stresových situací máte naskoušený jako zleva zprava. Že jsme se jako doplňovali a ono taky ne každý jako ty přístupy jsou jiný, to se uvidí tady při tom komentování. Ne každý chce tu taktiku řešit, někdo hraje instinktivně, někdo to víc potřebuje si probrat. A k tomu byli i trenéři, takže si myslím, že jsme nebyli v tom vždycky jako úplně sami dvě. Tak já vám držím palce, ať se to podaří. Tady jsou trenéři. Máme, můžeme volat, jo? Tady přítel na telefonu, Klára bude dávat pozor. Tak se držte, tak jo, díky. Díky, ahoj. Hello, can we do a sound check? Hello. I'm trying to hear Lucy better, but I cannot hear her in my earphones. Zkus tenhle. Slyšíš mě? Slyšíš mě? Ne, neslyším. Už mě slyšíš? Na mě se stále neslyšíš.
Když to ho zkouší tam. Way too much. Tak jo, zavíráme. Tak fuj, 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 jo. Užijte si to. Užijte si to hlavně. Čau. Tak musím říct, že se na dnešek dost těším, že mě to bude bavit. Jsme zde, jsme u semifinálového boje Ariny Sabalenky a Viktorie Azarenky a jdeme na to. Kdyby takhle servírovala furt jenom na téčko, tak není Oči, kdyby takhle servírovala furt, viď? To je tak jednoduchý tady odsaď. Tohle byl teda hodně důležitý game pro Sabalenku. Nebo taktika. Bůh ví. Ale... Já vůbec nevím, jestli nám diváci rozumí. Podle mě ne. Tak premiéra je za náma. Pupkáči jdou domů. Ani jsme to nestihli sníst, sluci. No, to se budeme muset nějak naučit jíst při těch přenosech. Jako rozdělíme, ale tak ty jablíčka, co jsi tam měla, tak ty byly dobrý. Jo, jo, ty jablíčka se dali. Tak doufám, že vás to bavilo. Zase ahoj. Příště. Wonderful foot speed from Caroline Wozniacki. Went on and won a title. Oh, what a dig from Coco Gauff. Outrageous tennis from both of them. Oh, what a get. Oh, it's a sensational point all round. Když si říkala hory, tak bych ráda navázala na to, že když odpočíváš nebo máš možnost jet někam na dovolenou, tak spíš pojedeš někam na pláž, k vodě se jenom tak, že nic nedělat a užívat sluníčka, nebo vyrazíš někam do hor na nějakou pěknou túru. Myslíš jako třeba na Aljašku? Třeba na Aljašku, já vím, že tam v kolika letech, v 21 ses rozhodla, že prostě jak si rodičům oznámila, myslím, ano. Nebo tak nějak to bylo, ne, že jedeš na Aljašku sama, ještě ty vím, že jako podnikáš tyhle ty výlety sama, to tě taky jako baví? Jo, to je strašně, by jako cestovat sama a už jak jsi naznačila, jako vždycky si vyberu ty hory a takový třeba i místa, které úplně nejsou obvyklý. Takže vlastně tenhle rok, jak jsem letěla vlastně sama na Aljašku, tak jsem ještě byl ten turnaj v Ostravě a prostě konec sezóny a vlastně tam jsem volala nějak o půlnoci prostě s časovým posunem na takový jako turistický centrum v Aljašce, jestli by mi tam nemohli udělat nějaký prostě týdenní takže program. Takže z Ostravy rovnou na Aljašku, jo? No, stavila jsem se v Praze, tam jsem si přehodila tašky, tenisové věci jsem nechala doma. A teď mě tak bundy. Jako napadá, nevezla si nějakou zajímavou věc, protože pak si letěla do Ameriky. Jo. A přežil? No, přežil, jako celkově přežil, ale byly nějaký malinký věci,
co jako se, takže, to bylo z porcelánu něco, takže to jako nepřežilo. Takže no, Maruška z Prahy kousky. Přes Aljašku na Floridu táhne sebou lustr na dovolenou. No jo, a to ještě bylo vlastně v té době, co byl covid, takže to bylo ještě další taková zvláštnost, že jsem se tam vůbec dostala na tu Aljašku. No, to bych řekla. A já jsem letěla přes Frankfurt a uvědomila jsem si, že mi chyběl nějaký papír, jakoby prostě v té době, co byl prostě papír, že když jakoby se letělo do zahraničí, do Ameriky vlastně kvůli práci a kvůli, no vlastně v té době jakoby bylo, nemohlo se v podstatě tolik cestovat, takže já jsem měla to štěstí, že jsem se tam vůbec dostala, ale vlastně díky tomu, že jakoby žiju na Floridě, tak vlastně to pro mě bylo povolené, ale přece jenom ještě nějaký papír chyběl, takže ještě ve Frankfurtu jsem ten den nemohla odletět a nějakým stylem vlastně nějaký kamarád na ministerstvu něčeho mi pak přes noc poslali do e-mailu vlastně tenhle ten papír a mohla jsem pak druhý den letět. Takže jako dobrodružství ještě než přijedeš na vůbec na Aljašku. Jo, úplně. A já znám Aljašku akorát vlastně z filmu nebo z nějakých dokumentů. Je to tam opravdu tak jakoby krásný, ale i nebezpečný. No tak nebezpečný možná maximálně, když tam jsou nějaký medvědi nebo tak. Potkala jsi nějakýho? No tak oni v té době jako hibernil, takže v pohodě. Takže nebyli. A i když jsme byli vlastně turou lesem a parkama, tak sice nám mi dali takový jako instrukce, kdyby jsme jako potkali medvěda. Tak jo, co? To by mě zajímalo, co, jako rychle utéct? No právě ne, úplně naopak. Takže jako když je medvěd, tak jako v klidu se mu má oznámit prostě, jako ahoj medvěde, jsem tady, jako klidným jako, hlasem. Ahoj, jsem Maruška, no, nic mi udělat, mě, jo? No, přesně tak, a jako dívat se na něj a pomalinko jakoby couvat, ale určitě jako ne, nikam jako neodběhnout hnedka. Jo, třeba mu nabídnu svačinu, jestli si to nechce dát a tak. No. To je zajímavé, to bych třeba jako udělala úplně obráceně. No. Tak to je docela dobrý je... typ, kdy náhodou se takhle vydala na Aljašku. Come on. Jsem ready. Jsem Linda Nosková a přestože mi trenéři často říkají, ať trošku uberu na síle v úderu, tak já mám prostě ve zvyku do toho řezat, tak vám to předvedu. Jsem toho musela trefit ještě. A ty mě nešetříš. Můžeš mi to dávat kousek míň před lajnu, dík. Tak tomu říkám rána, akorát do půlky sítě. Toto je môj taký malý dnešný pozdrav z Hobartu. Včera som mala zápas, kvalifikovala som sa a prešla som prvé kolo a dnes, keďže som mala deň voľna, tak som mala časa trošičku prejsť. Zastavila som sa v malom peknom knihkupectve, v ktorom sa mi veľmi páčilo, lebo ja mám strašne rada knižky a v každom meste si nejaké pozerám, väčšinou si aj nejaké kúpim. V mini galerii som len cestou videla pekné obrázky a ja ako veľký fanúšik umenia som sa tam pozrela, takisto ako som sa prešla v prístave, bolo krásne počasie, svietilo slnko. Nakoniec som si dala s trénerom zmrzlinu, lebo už máme taký zvyk, že keď si nedávame spolu večeru, tak sa aspoň zastavíme na zmrzlinu alebo na kávu na všetkých turnajoch a bola veľmi fajná. Kurty a povrch sú veľmi príjemné, ale keďže mi dnešný zápas nevyšiel druhého kola hlavnej súťaže, tak som sa rovno ešte večer presunula do Melbourne, kde už začínam trošičku trénovať na Australian Open budúci týždeň. Tak čí forehand byste brala? Asi Iga. Koho byste brala backhand? Coco Gauff.
Koho byste brala volej? Kája Muchová. Koho byste brala podání? Rybakina. Koho byste brala kraťas? Můj.